Ahoj, já jsem Ivan, vedoucí kroužku Mladý koumák. My se tady snažíme vést děti k technice. V současnosti máme 40 dětí a snažíme se, aby to byla zábava nejen pro ně, ale i pro nás. Chodím na koumáka, protože mě baví a je to dobrý kroužek, baví mě tam pájení a programování. Chodím na koumák, protože můžeme programovat, můžeme pájet, můžeme dělat většinu věcí. Chodím na koumáka, protože mám rád pájení a rád programuju. Chodím na koumáka kvůli tomu, že chci být elektrikář a tady se naučím základy. Mám doma bofin, takže se chci tak něco naučit tady. Kvůli mému nejlepšímu kamošovi Šímovi jsem chtěl chodit s ním. Ahoj, já jsem František. Mladý koumák to byl před 5 lety nápad, jak vést děti k technice. Tehdy jsme začali s 10 dětmi a dneska je nás přes 40 a pořád nás to baví. Zábavnou formou společně objevujeme principy elektrotechniky, mechaniky nebo programování.